Strana 27, cvičení 2, přečteme si zadání Vyřešte slovní úlohy. Tak si to přečteme. V závodě na výrobu léků měli zabalit 21 205 pilulek. Pilulky balili do platíček po 8 kusech, platíčka balili do krabiček po 5 kusech a krabičky pak zabalili do přepravních obalů po Deseti kusech. Aha, to by chtělo nějaký zápis, ale počkat, já tady vidím hezký obrázek, koukejte se, to, to může sloužit místo zápisu. Pilulky, platíčka po osmi, to tady vidím a teďka po pěti do krabiček a ty krabičky po deseti do přepravních obalů. Bezvadný, tak já už si to dokážu představit lépe než nějakým zápisem. Tak jdeme na to, co budeme počítat nejdříve. Kolik platíček s léky připravili? Tak, kolik platíček s léky připravili? Tak to je Ačko. Měli teda 21 tisíc. 205 pilulek, no a oni to dělili po 8, že jo? To tady mám takhle nakreslený, takže po 8. A budu vědět, kolik platíček to bylo. Tak jdeme počítat. Dvojku zaškrtnout nemůžu, 21. 21 to můžu. Takže 21 děleno 8, to je š, jo, jako 16, to je 2, 2x8, 16. A do toho to je 5 do 21. 52 je nejbližší nižší děl 48, jo. Tak, to je 6. 6x8, 48. A 4 chybí do 52, sepisují 0. 40 dělenou 8, to je lehký, to je 5. 5x8, 40. A do 40, 0 sepisují 5 a to je 0. 0 x 5 je 0 a do 5. Takže a 5. Takže oni vytvořili z těch 21 205 pilulek 2650 platíček a ještě jim 5 pilulek zbylo. Podíváme se na řešení. Jo. A ještě máme to dobře. Tak, kolik pilulek zabalili a kolik pilulek zůstalo nezabalených? No tak to jsem říkal před chvílí. Tadle to je pět pilulek, který zůstalo nezabalený a když jich měli tamhle 21 tisíc, tak já si tady napíšu 21 tisíc 205 bez těch pěti, co jim tady zbylo, no tak zabalili 21 tisíc 200 pilulek. Podíváme se na řešení. Je, tady to počítají složitě. Nejdřív platíčka krát 8 do tomu a teprve to odčítaj. Vždyť jsme to mohli udělat jednoduše. Hned na začátku jsme věděli, kolik nám jich zbylo a mohli jsme to odečíst. No vidíte, zase dvě cesty a tahle ta naše byla taková elegantnější. Tak a teďka podíváme se na C. -čko. Kolik krabiček potřebovali na zabalení platíček? Ha, tak máme teďka tyhle ty platíčka a balíme je po pěti. Tak, C, 2650 ať balíme je po pěti, že jo, děleno pěti, tak to bude rychlé. Dvojku nemůžu, 26 můžu, to je 25, 5, 5 x 5, 25 a do 26, 1, 15, děleno pěti, 3, 3 x 5, 15, 0, 0, tak, tady a nula. To potřebujeme a já si to tady do toho zápisu napíšu 530 krabiček. Je to tak? Výborně, 530 krabiček. No a teďka teďka kolik potřebovali přepravních obalů a kolik krabiček zůstalo nezabalených. Tak, co my máme? Teďka počítáme devítku. Máme 530 krabiček a balíme to po deseti do těch přepravních obalů. No, tak co? 530 děleno deseti, no tak to, to z vzpomnět, dělíme deseti, ubíráme nul, 53, zabalili to úplně všechno do těch 53, ano, a nezůstal, nezabalená, nezůstala žádná, žádná krabička, bezvadný. Takže fajn, Pěkná slovní úloha, kde jsme postupně využívali, a já si to tady ještě dopíšu, jednotlivé vypočítané informace pro další výpočet ve slovní úloze. Tahle ta slovní úloha se mi moc líbila. A teďka, jestli ji dokážete, za chvíli úplně sami, třeba při vyučování ve škole.